Krásný den, milí diváci. Vítejte v březnové předpovědi od Roberta Policara. Ahoj, buď u nás vítán. Ahoj. Ty jsi nejenom výborný astrolog, ale i, já bych chtěla říct kartář, ale ty vykládáš karty, majské orákulum. Toltecké orákulum. Ano. A vykládáš sny. Taky. To je taky úžasná věc. A děláš prostě spoustu věcí, co se týče prostě předpovědi. I numerologii taky děláš, viď? Taky, no. No ale my se dnes pustíme hlavně do astrologie, protože se moc vydává, co hvězdy praví, jaký bude, v podstatě jsme tak nějak zhruba, ani ne v polovině března. Ty jsi se připravil na novoluní, tak jsme na ně moc vydaví, co nám přinese. Mm-hmm. Tak jak vypadá tvoje předpověď na březen? Co říkají tobě hvězdy? No já si právě myslím, že březen, jelikož dominuje znamení ryb, tak ryby jsou hodně spojený právě s tím jakoby s božstvím, s jednotou, s Bohem, takže by se lidi jako by měli víc zaměřit na svůj zdroj. Takže když třeba nemáme volnost toho pohybu, tak ty podmínky můžou být teď ideální pro to, aby se člověk mohl napojit na to, co je důležitý uvnitř. A můžou silně ožít sny, protože vlastně do zhruba 20. března, tak ryby vládnou a 13. března nastává velmi krásný novoluní v rybách, které navíc je podporováno konjunkcí Venuše a Neptuna v rybách, což je vlastně síla bezpodmínečný a všeobjímající lásky. A člověk může tu sílu právě získávat z toho zdroje, jo? Protože vždycky, když je někde ubráno, někde je přidáno a pokud ten vnější svět teď nejsložitej, tak samozřejmě ta síla se dorovnává v těch duchovních světech a to může jít přes sny. Takže určitě, jaký je riziko v březnu kvůli zesílenému archetypu ryb, tak jsou drogy, alkohol, různé závislosti, kdy lidi právě, když mají těžkou životní situaci, tak můžou propadat právě těmhletěm látkám a vlastně potom jakoby sestupovat ještě níž, ale v tom pozitivním ohledu můžou právě jako naopak se jako napojit na to důležitý, protože přichází jaro, příroda ožívá, a takže když lidi budou chodit do přírody a budou se modlit za všechny možný lidi, jo, za ty nejbližší, za ty, co prostě třeba zatím jednají z nějaký nevědomosti, tak se můžou dít zázraky. Jo, takže já bych určitě využil toho prostoru, jo, který je pro spojení s přírodou, se sny, jo, protože znamení ryb vládne snům. Jo, a dá se říct, že vlastně i ten náš život je vlastně svým způsobem takový druh snu, do kterého se vracíme a všichni ho kolektivně sdílíme a vytváříme ho. Takže záleží hodně jako na nás, jako vibraci si uvnitř toho srdce uchováme. Takže je hodně důležitý vlastně, kam tu pozornost nasměrujeme. Se snama je spojená jako ještěrka, která právě 13. teďkon března je krásný novoluní, jak jsem se zmiňoval, v rybách. Takže vlastně slunce a luna jsou v konjunkci, takže vlastně je tam totálně síla toho principu ryb, toho duchovna, té andělské pomoci. A je to podle majského kalendáře na den ještěrky. Takže sny bych si ten den určitě zapsal. A může se i rozjet takový období, kdy vlastně ty sny ožijou a můžou být silnější, symboličtější. A vzhledem k tomu, že jsme i ve vlně květiny momentálně, to je až vlastně do 21. března podle majského kalendáře, tak květina je velmi silně zase opět jako duchovně silný znamení, je to vlastně konečný znamení v tom majském kalendáři. Jestli je první drak, tak květina slunce je to poslední, takže máme tady obrovský jakoby síly z hůry. A mnoho lidí se může cítit šťastně i přes to, co se jako ve společnosti děje. A může to zase dodat lidem vlastně tu trpělivost, vlastně překonat tenhle ten přechod, který je jako určitě náročný, protože trošku se vrátím k tomu, co je aktuální celý rok, a to je ta kvadratura mezi Saturnem a Uranem. Jo? To je prostě to klíčový. A jak jsem říkal na začátku, tak vlastně každý člověk má Saturn v tom horoskopu někde, v nějaké oblasti,
a Uran taky. Jo, takže každý je pod nějakým tlakem, ale u každého se to týká jiných úrovní vědomí. Jo, jiných témat. Mm-hmm. U někoho jsou to peníze, u někoho jsou to vztahy. Jo, a většinou se tam vlastně pojí dvě témata, protože ta kvadratura spojuje dvě oblasti, které jsou jakoby proti sobě. Takže člověk vlastně chce se někde osvobodit od něčeho, ale nemůže, protože ho něco zvenčí tlačí. A tenhle ten tlak vlastně je permanentní. Jo, a proto to lidi špatně snášejí. Protože vlastně ten Saturn, vlastně jak vládne kozoruhu a vládne času, tak to prodlužuje. Prodlužuje to napětí. A proto je dobrý třeba se věnovat nějakým dechovým cvičením, józe, jo, běhu, jo, vlastně hodně cvičit, aby to napětí člověk vlastně ze sebe dostal. Jo. Doporučuji si pořídit třeba i boxovací pytel. A opravdu prostě jakoby to napětí prostě dát do toho pytle, jo, vyjádřit ten hněv a pak si zase udržet vlastně tu svou cestu a nezapomenout na to, co si člověk určil třeba na začátku roku, aby nevzdával ty cíle jenom kvůli tomu, že mu jsou překážky. Jo, protože vlastně tenhle ten tlak tyhle kvadratury je celý rok. Jo, takže vlastně jako celý rok. Celý rok je to napětí. Ono může být silnější, slabší, někdy se může dařit víc, někdy míň, ale vlastně je dobrý to dotáhnout. Jo, jako nemyslet si, jo, že když vím, jak to chci mít. A kdy to napětí bude končit zhruba z hlediska astrologie? Tam právě záleží na tom pohybu těch planet, kdy vlastně teď třeba následující tyhle tři měsíce, ta kvadratura je jako svým způsobem 2 stupně, je relativně jako malá vzdálenost, takže je to ostřejší, ale ze své zkušenosti vím, že se s tím dá velmi dobře pracovat a je dobrý právě jako hodně cvičit, jo, hodně běhat, hodně dýchat, aby to napětí šlo z toho těla ven a zbytečně jakoby neupadat do nějaký frustrace a do agresivních nějakých impulzivních jako sklonů, jo, který samozřejmě... Společnosti samozřejmě se děje ve velkým. Jo, ono jde o to, že my jsme kolektivně všichni spojení, takže vlastně, když prostě všichni lidi myslí na podobnou věc, tak to má potom obrovskou sílu a vlastně je to taková řetězová reakce. Jo, a proto je dobrý se zaměřit na sebe, na ten svůj zdroj, jo, vlastně jako neřešit moc příliš, co je venku, jo, určitě neříkám být tomu slepý, ale nesledovat to příliš a hlídat si tu energii uvnitř a vlastně být naladěná na ten zdroj, vlastně, který je v přírodě, který je ve snech, který je v přítomnosti, protože když jste v přítomnosti, tak neřešíte prostě nějaký problémy, které se jako dějou a které nelze vyřešit. Jo, pokud nejste v té pozici, tak proč to člověk řeší? Proč se tím člověk vlastně otravuje? Jo, jako je dobrý se o to tak nějak jako zběžně. Já třeba televizi moc nesleduju, mě to vždycky řeknou lidi. Jo? Takže já třeba, když dělám ty konzultace, tak mi většinou přijde člověk, který z oboru mi přesně řekne, co se tam děje. Jo? A já jsem informovaný, bych řekl, mnohem líp, než lidi, kteří koukají na televizi. Ale víš co, třeba si kozoroh. Čili ty máš povaze trpělivost. Prostě pro tebe trpělivost není nic nepřekonatelného, ale jsou třeba lidi, kteří jsou hodně ohniví. A hodně vzdušný. A pro ně trpělivost je... Je to těžký, no. Já neříkám, jako že to je jednoduchý. Aspekt, no, který neznají třeba. Jo, jako určitě. Jako myslím si, že kozorozy mají třeba lidi, co mají ascendent, nebo lunu, nebo slunce, tak jsou na to nastavený a vlastně mají jako kapacitu tohleto zvládat o trošičku líp. Mm-hmm. Jo, a protože vlastně ten život se s nima v tomhletom ohledu třeba moc nemazlil, takže oni jsou už vycvičení. Jo. Lidi, kteří jsou ohnivýho typu, tak to můžou snášet hodně špatně. Stejně jako lidi, kteří mají třeba v horoskopu silně aspektovaný Uran, jo, velká touha po svobodě, tak to omezení je pro ně klaustrofobický vyloženě. A vytváří to obrovský přetlak a vztek. Jo. Ale na druhou stranu ten vztek může být tvůrčí. Takže vlastně já si myslím, že opravdu jako děje se to, co se vlastně jako vlastně předvídalo, jo, že ty lidi se spojují, protože vlastně ten tlak, když je neúnosný, tak samozřejmě se potom obtéká, takže vlastně ty lidi potom jako hledají jiné řešení, jo, a vlastně setkávají se, jo, takže to setkávání, i když vlastně je nějaký lockdown, tak ty lidi tu potřebu toho setkávání jakoby cítí ještě víc, zvlášť když jim to třeba nedává vždycky úplně smysl. A jako myslím si, že opravdu ty lidi se setkávají. Jo, i když to tak nevypadá, když to vypadá, že je všechno zakázané, tak se to tak vlastně někde jako v reálu úplně neděje. Jo, minimálně třeba onlineově se ty lidi setkávají. Jo, a všichni se těší na to, až ten tlak přijde
a ty lidi možná budou mnohem víc jakoby, jako k sobě, jo? Jako budou víc spolupracovat, víc budou kmenoví, víc budou vlastně si pomáhat, protože tohle to je... Já s tím úplně souhlasím a cítím to stejně. Všiml jsi si, že třeba letošní MDŽ bylo po mnoha letech jiný než, než těch předchozích, a sice, že muži se daleko víc zajímali, muži se daleko víc projevovali. Já jsem nedostala tolik chytek, ani nepamatuju, na MDŽ a spousta žen okolo mě, a i premiér a Zeman veřejně přáli ženám k MDŽ a to jako velmi pěkně docenili, ty ženy ocenili. Hmm. A já jsem říkala, hlejte se, něco na tom, něco na té koroně je, protože tolik jakoby pochopení jako, a jako vyjádření úcty těm ženám jsem nezažila ani nepamatuju. To je dobře. Aspoň ten den teda. Ne, já to se... beru celkově, víš, že to přináší i spousta pozitivních plodů, jako pozitivních věcí. Já si taky myslím. No, já třeba i sám třeba z té praxe jako, mi chodí lidi, kteří jako, zdaleka nejsou jakoby, jenom jako na tom špatně. Jo, jako, jo, že hodně lidí si vlastně ten stav vlastně někde jako užívá, protože mají prostor pro sebe, protože ta doba předtím byla prostě tak hektická, že neměli čas se věnovat věcem, kterým vlastně jako, o který se chtěli zajímat, a teď ten čas mají a vlastně můžou to dělat, ale horší je to pro lidi, kteří prostě všechno dali do toho systému a v podstatě potom, když ten systém jako rozpad, tak vlastně zůstali bez ničeho a vlastně neměli ani jako ten čas, ten prostor prázdnej byl pak destruktivní, protože nevěděli, jak ho využít. Mm. Ale lidi, kteří prostě se jako věnovali té duši, tak oni ty prostředky mají, vědí, jak meditovat, vědí, jak cvičit, vědí prostě, jak se ty věci dělají. A myslím si, že ty tohle tenhle ten způsob prostě jim pomáhá tomu přechodu, který vlastně teď v té společnosti jako dochází. Ono tenhle ten přechod je opravdu jako by z toho orlího pohledu třeba 20 let se ta celá společnost bude měnit, ale ne tímhle tím způsobem. Ono to bude mít různý jakoby, jako vlny, to ne, jako, aby se to špatně nevysvětlilo, že 20 let budeme takhle trpět. To ne. Jo, já si myslím, že jako, já jsem teda optimistický astrolog a že do konce roku jako, že se to, jo, já věřím, že prostě příští rok, vlastně 22, už roušky jako nebudou, jo, jako, jo, věřím v to. Samozřejmě vlastně astrolog nikdy jako neví, co úplně bude, protože vlastně všichni utváříme to vědomí jakoby společně. Takže v dnešní době existuje tolik teorií, jo, někdo třeba předpokládá, že to bude 3 roky takhle tvrdí, někdo 10 let, 20 let, je strašně moc vlastně teďkon snů, který lidi vytvářejí. A já vlastně z pozice vlastně jako nějakého několikaletého studia astrologie věřím, že tenhle ten rok se to dá zvládnout. Jo, myslel jsem si, že se to třeba ještě urychlí, jo, že to bude dřív, ale řekl bych, že fakt jako nějak do konce roku bych jako, jo, věřím v to, že vlastně ten příští rok už bude jako mnohem mladnější. Jo, a doufám, že i bez třeba těch jako různých jako, jo, že se vrátíme trošku víc vlastně nějaký přirozenosti a že nebudeme se úplně jako odpoutávat od přírody prostě a vlastně nebudeme jako mít tak velký strach vlastně z matky země, jo, protože já si myslím, že matka země to myslí dobře a pokud ta nemoc vychází vlastně jako z moudrosti matky země, tak bychom měli důvěřovat tomu procesu, jo, a samozřejmě jako tohle, co jsem řekl, jako má strašně moc rovin a vůbec jako neříkám, že jsem proti něčemu nebo pro něco, ale myslím si, že nás to vrací k sobě a k tomu, aby jsme vnímali, co je pro naše tělo důležitý, a proto prostě teď ty lidi chodí jako víc do přírody, ano, víc dýchají, víc se starají o svoje tělo, o svoje zdraví a víc sympatický jsou mi lidi, kteří právě jakoby přirozeně nabíjejí imunitu, než ty, kteří vlastně jako spoléhají na něco, čemu vlastně ani úplně člověk nerozumí. Jo, jako myslím třeba, že různý ty vakcíny a tohle člověk neví, jak to vlastně funguje, kdo to vymyslel. A já jsem, nejsem proti tomu. Prostě já třeba sám bych si to vzal, kdyby mi to bránilo třeba v cestování. Jo, tak bych si to prostě vzal bych to, důvěřoval bych té imunitě, že to nějak zpracuje. 3 týdny bych třeba hodně běhal, dýchal bych Wim Hofa, dával bych si studený koupele, abych to z toho těla dostal třeba, jo, takhle bych jako reagoval já. Jo, a vzal bych to jako nějakou, jako zkoušku toho,
toho vědomí, jo, a i toho těla, jo. Takže já nejsem, já jako, je to hrozně křehká úroveň, v dnešním době to se je. Vytváří tolik názorů, jakoby, ať je to politický, duchovní, nebo prostě jako na všechno, nejsou dva, tři názory, je jich třeba 100, a teď jako domluvit se s lidma v dnešní době je těžký, protože jak je těch teorií tolik, mm-hmm. tak lidi vlastně jako si třeba i nerozumějí, protože každý vychází trošku z jiného světa. Ano, a hlavně jak jsou lidi pod přetlakem a prostě v takových různých situacích a i tíživých, tak reagují extrémněji na situaci. Že prostě i ty názory jsou extrémnější. Mm-hmm. Jo, že jsou, můžu protože připomenout, že minule, když jsme měli spolu rozhovor o předpovědi na tento rok, tak ty jsi vzpomněl horoskop Kamaly a Bidena a někteří se moc zlobili, co jsi to dovolil. Jo. a dokonce nám vyhrožovali, že se s tama skončí definitivně. Jsme si dovolili, že jsi si dovolil udělat horoskop jim a ještě k tomu trošku přidat nějaký tvůj názor. Tak to jenom proto, kdyby to udělal před rokem, když nic nebylo, jako to před dvěma lety, tak by na to lidi reagovali úplně jinak. Ne, ale tak, ne, tak extrémně. Pro mě to bylo poučný, protože takhle. Je taková doba vyhrocená. Myslím si, že právě člověk by měl mít nějaký názory. Já jsem si třeba uvědomil, že já jako, že prostě nejsem politik. Jo, takže prostě jako chápu, a myslím, že jsem to i zmiňoval, že to jako není nic, co by byla moje doména. Já jsem spíš orientovaný na člověka a z tohohle pohledu já řeším astrologii. A měl jsem nějakou zkušenost, něco ke mně přišlo, to jsem sdílel, ale že bych jako nějak řešil, někomu fandil nebo nefandil. Já naopak se spíš zaobírám sám sebou, mým okolím, bezprostředním. A kdybych byl možná někde v politice, tak bych to řešil. Ale já to vůbec neřeším. Já na televizi moc říkám, ty informace důležitý mi jdou od lidí, kteří ke mně přijdou jako klienti a důvěřuju, že mi vlastně, anebo mi máma zavolá, jakoby, co zrovna je zakázaný nebo není. Jo, ale v podstatě jako ke mně se to dostane úplně jako jinou formou. Jo, takže jako já se jenom chci jenom vrátit tomu, že jako moje doména je, že pracuju s osobním horoskopem, vlastně se svojí cestou, protože důvěřuju tomu, že vlastně člověk je velmi jako starodávná bytost, jo. Není to jenom o tom, že člověk má nějaké dětství, ale má spoustu nějakých minulých životů. Jo. Člověk je sám o sobě mystériem a v podstatě žijeme tady společně, takže bychom neměli být slepí tomu, co se děje, ale jako nemyslím si, že je dobrý se zaměřovat na to jenom, co je špatně. Jo. Myslím si, že to je jenom začátek tomu, aby jsme zjistili, jako, co vlastně chceme v tom dobrým a zatím šli. A já když prostě jako já prostě ty politiky ani, já je neznám, já se s nima nikdy nebavil, vůbec nevím, jako, jaký měli dětství, jako, co prožívali, jako mě nepřísluší je soudit. Jo, to, že jsem měl nějaký vhled, tak prostě, jo, říkám, to není moje doména a život mi ukázal, dobrý, řeš, prostě vrať se k tomu, co děláš dobře a to je rozvíjí potenciál lidí, kteří k tobě přijdou. Jo. Přesně. Roberte, prosím tě, hodně lidí se mě ptá, a je to vlastně otázka na všechny astrologii a numerologii, jak je možný, že zrovna Česká republika teď to nejvíc chytává, jakože jsme na tom s koronou úplně nejhůř. Je to tam někde hvězdák nalezení, nebo jde to úplně mimo astrologii? Já si možná myslím, jakože paradoxně, jako já si myslím, že jsme na tom dobře. Jako z mýho pohledu. A ono záleží jako z jakého úhlu pohledu se na to člověk dívá. Ano. Protože, jak jsem říkal, jako i dřív, tak si myslím, že Česká republika je hodně svoromyslná. Jo, máme tady právě jako hodně otevřený vlastně tu duši jako různým názorům. Máme vztah k indiánům, můžeme studovat buddhismus, prostě jako jsou tady různý čajovny, jsou tady různý jakoby způsoby toho, ty svobody v tom, co můžeme zkoumat jako filozoficky. Jako protože jsme střed Evropy, takže vlastně všechny směry se setkávají jakoby v tom středu. Jo, takže vlastně my jsme strašně jako flexibilní, přizpůsobiví. A myslím si, že je to o tom, že právě nám vládne jako ta svoboda někde. Jo? Že jako i když jsme byli potlačovaný třeba jako národ prostě komunismem a
fašistama a prostě nevím... A Habsburkama. Habsburkama, čím vším. Mm-hmm. Tak v podstatě jako ta svoboda, jo, ta kreativita, jo, ten humor, vlastně i ta šikovnost těch jako řemesel a vůbec taková ta svoboda. Jako, že by, že český národ je spíš umělecky založený. Jo, říkám, že jsou takový tajčisti, že vlastně jako jdou spíš cestou míru a v podstatě hledají, jako zbytečně nejdou do sporu a mně se to líbí. Jo, jako myslím si, že to je vlastně cesta míru. Jo, a myslím si právě, že to, že vlastně jsme na tom nejhůř, tak paradoxně může z toho pohledu z budoucnosti nakonec být, co se týká vědomí, nejlíp. Jo? My jsme nejhůř z pohledu čísel nemocných lidí. Ano. Ale z pohledu kvality vědomí nakonec můžeme být na tom vlastně úplně nejlíp z celé Evropy, protože vlastně možná to vychází z toho, že se tady každý dělá trošku tak, jak něco, jak chce. Jo, a proto, jak to každý jako někdo dodržuje, nedodržuje, tak to vypadá, že to je vlastně strašně nezodpovědný. Ale na druhou stranu si uchováváme nějaký pocit svobody, který bych řekl, že je teď hrozně důležitý a 20 let bude. Takže si myslím, že naopak si myslím, jo, že z duchovního pohledu jsme na tom hodně dobře. Jenom je tady velká zkouška, že tomu přestaneme věřit, protože ten tlak tohohle roku, vlastně ty jako zesilující třeba zákazy, jo, a vůbec ten tlak kolektivní jakoby na to, že nic nemůžu dělat, je tak velký, že to opravdu může způsobovat prostě takový to podlehnutí, jo, podlehnutí tomu jakoby zdravému boji za tu vnitřní svobodu. Jo, já neříkám, že by člověk to měl porušovat, já to neobhajuju. Já si myslím, že ideální stav by bylo, kdyby vlastně jsme všichni všechno jako dodržovali, ale z pozice toho, že na to sami přijdeme, jo, a že se vlastně shodneme, je to správně, ale ne, že to ze strachu, že dostaneme nějakou pokutu nebo tohle, ale že k tomu jako dojdeme jako vědomí, jo, že k tomu každý dojde sám, že je dobrý prostě opravdu jakoby třeba i spolupracovat, ale musí to jít zevnitř. Jo, já si jako nemyslím, že to je nějak špatně, že bychom na tom byli nějak špatně. Jo, ale to je můj názor zase, tak doufám, že to vlastně jako nerozčílí, ale jako myslím si, že jsme na tom vlastně dobře, že vlastně právě z toho orlího pohledu to vnímám, že vlastně jakoby český duch jde ke svobodě a že se tu svobodu prostě uchová. Jo. A teďkon je to velká zkouška, protože v podstatě jakoby ty tlaky tady prostě jsou a je vidět, že to ty lidi štve. Jo. Jakoby co já se takhle jako potkávám s lidma, tak vlastně jako určitě jako to není vůbec řešení. Nemyslím si, že Češi podlehnou nějakému jako nějakým jako nelogickým zákazům. Myslím si, že právě je dobrý, že nejsou impulzivní, že si vlastně počkají, prozkoumají, jestli to fakt dává hlavu a patu, a pak to ty lidi stejně změnějí. Jo? Takže já věřím, že jako do 10 let v podstatě to tady budeme mít úplně jinak a bude to mnohem lepší. Ale to, že jsme teď v té krizi a že jsme prostě jakoby uvnitř toho prostě jako bolestného nějakého modu, jo, tak nevidíme vlastně jako zůry, protože nás ten tlak vlastně stahuje do té bubliny toho, že je všechno špatně. Ale ono to přejde, jako všechno přichází. Jo. A třeba teďkon právě si myslím, že je dobrý čerpat tu sílu vlastně z toho zdroje, vzhledem k tomu, že tady je vlastně všechno nějakým způsobem to rozmanitý v té České republice, tak každý ten zdroj může nacházet v něčem jiným. Někdo ve slovanství, někdo to může nacházet v buddhismu, někdo to může nacházet vlastně ve své nějaký praxi. Důležitý je, aby to člověku fungovalo. Jo, a je to taky velká zkouška vlastně té duchovní cesty, protože vlastně spousta lidí jakoby nějakým způsobem jako se snaží žít nějak duchovně, ale potom, když ten svět neodpovídá tomu, jak by to člověk chtěl mít, tak najednou prostě se chovají stejně hloupě jako lidi, kteří vlastně jako vůbec tyhle ty věci neřešejí. Jo, kolikrát i hůř. Jo, takže si myslím, že to je zkouška vědomí, že vlastně je to o tom, jestli si i v těžkých chvílích dokáže člověk uchovat prostě dobrý srdce. A tohle to je, bych řekl, jako to, když se to člověk uchová, tak ten růst toho vědomí bude obrovský. Pokud si ho neuchová, tak spadne hloubš. Jo, a stejně se bude muset člověk pak zase zvednout. No a tenhle ten březen, já bych prostě to vnímal pozitivně, protože vlastně jako z té duchovní roviny nám jdou jako krásné síly. Hodně bych pracoval s andělama, hodně bych se modlil bych se i za politiky, jo, protože myslím si, že vlastně jako nic jiného jim nepomůže, než to, že třeba oni sami prozřou. Jo, třeba jo, jako kolikrát bylo v Bibli, že Bůh přišel
a ukázal sen, jo, vlastně, jo, a jako, já vím, že to je naivní, ale všechno by mohlo, všechno, jako proč tomu bránit? Ale přát jim to určitě budeme. Přesně, jo, ano. Jo. Já myslím, že to lepší, než se, jakoby, vztekat na lidi, který, jako, vlastně, souhlasím. Jako, vlastně, já nikdy nepochopil, proč se člověk, jako, vlastně, jakoby, vzteká na lidi, který nezná, jo. Jo, jako jeho osobně, jo, že vlastně tak, třeba můj táta, jo, třeba jo, jako nadával na televizi. Tak on se tím jakoby uleví, víš? Uleví, no. Vyřeší si nějaký vnitřní přetlaky. To je přesně ono, jakoby pozitivní stránka, no, kolikrát, to je snad jediná pozitivní stránka vlastně televize, že vlastně ten hněv jde tam. Ano. A že to neobtěžuje manželku třeba, nebo děti. Jo, takže jako z tohle pohledu, když člověk ví, co dělá a ví, dělá to vědomě, tak je to jiná, ale pokud to dělá člověk nevědomě, tak se tím pak i trápí, jo, jo, jako, jo, jako by třeba ve volném čase, jo, takže myslím si, že je dobrý se fakt zaměřit na to, co člověk má zrovna před sebou, jo, vrátit se do toho přítomného okamžiku, protože v přítomném okamžiku člověk utváří budoucnost, ano. Takže rozsávat tu síť lidí, s kterýma si dokážete porozumět, jo, kde neživíte strachy, jo, kde vlastně živíte ten sen, který vlastně chcete vytvořit, protože teď končí to starý a to nový začíná. To se přesně děje. S 20. březnem? 21. 20. březen je teď vlastně nový astrologický vlastně rok. Začíná Beran vlastně tak. Vstupuje, slunce vstupuje do Berana, takže začíná nový jakoby astrologický rok. Tak, jo, a samozřejmě to přichází, vlastně s tím přichází energie. Jo, myslím si, že duben není úplně jednoduchý, bez zkouškový, jo, ta první část, jo, zrovna do 16. Jo, ale my jsme u března, že jo, stále. Ještě dokončíme tu rovnodennost a na duben si ti znova pozvu, jo? Jo, extra výklad. Jo, no tak rovnodennost je o tom, že vlastně slunce vstupuje vlastně do ohnivého znamení Berana. Beran jakožto první znamení zvěrokruhu, velký jako nápor, jako ohnivý energie, Beran je ohnivý znamení, takže doporučuji si lidem připomenout, co vlastně oni za sebe chtějí, jaký mají potřeby, jaký mají osobní touhy, protože Beran i jako znamení Berana mají příkladem toho, že vlastně když člověk něco chce, tak toho může dosáhnout. Jo? Negativní stránka Berana je bezohlednost, arogance a povýšenost, ale pozitivní stránka je inspirace, schopnost inspirovat druhý vést. A odvaha. Vlastně odvaha jít do neznáma a odvaha hlavně žít svůj život. Jo? Probouzí se takový jako dětský vědomí toho, že prostě já si chci dělat to, co vlastně po čem toužím a chci. A na to má každý člověk právo. Jo? Takže vzhledem k tomu, že vlastně z ryb jdeme vlastně do Berana v tom březnu, kolem vlastně rovnodennost nastává 20. března, tenhle ten rok, takže 20. března vlastně si můžeme začít uvědomovat, co já v tomhletom životě za sebe chci, jaký mám potřeby, jaký mám koníčky, jaký mám tužby. A vlastně ten měsíc doporučuji právě hodně pracovat sám se sebou, a zaměřit se na svoje osobní cíle. Jo, a vzhledem k tomu, že vlastně podle majského kalendáře 22. března začíná období kukuřice, jo, což je znamení, který je rovněž ohnivý, tak ta vlastně potřeba vlastně jít si za svým bude velká. A proto říkám, varování je arogance, agresivita, jo, to všechno, co patří k tomu martickému archetypu, impulzivnost, to je jako neúplně dobře. Co je dobře, je odvaha, akceschopnost, čin. A to období kukuřice navádí lidi k tomu, aby se naučili být jak pevný ve svých názorech, tak přizpůsobivý okolí. Jo, protože znamení kukuřice je o vůdcovství, takže to je jako dvojnásobný téma toho vůdcovství, vzít vlastně sílu do svých rukou. A aby člověk mohl druhý inspirovat, tak potřebuje s něma najít společnou řeč. Jo, a to je téma vlastně toho znamení kukuřice, nebo rákosu, jako podle toltéků. A ten rákos je takový hezký symbol, že je pevnej a pružnej. Jo, takže vlastně člověk by měl najít svůj vášeň, jo, rozhořet se pro něco, uvědomit si, co já tady chci vlastně za sebe, jako, co tady chci zažít, co chci vyjádřit, jak to tady chci zahrát, co lidem chci ukázat.
A pak nacházet ty průniky s lidma, kteří jsou kolem vás. Mm-hmm. Aby člověk nebyl příliš tvrdohlavý a arrogantní. A sobecký. A na druhou stranu sobecký. A aby na druhou stranu nebyl příliš povolný. Mm-hmm. Protože když je ten rákos moc, jo, není pevný, tak se, jo, tak jde tam, kam prostě kdo řekne. Jo, takže vlastně někdo něco řekne a všichni, jo, tak jo. Jo, a tohle to není taky zdravý. Jo, mm-hmm. Takže člověk by se měl ptát, jak na úrovni těla, jo, práce, vztahů a ducha, kde vlastně je ta střední cesta, kde vlastně kde jsem příliš tvrdohlavý a kde jsem příliš povolný. Mm-hmm. Jo, doporučuji třeba cvičit i vlastně od toho března o té rovnodosti jógu, jo, protože jóga protahuje tělo a zároveň ho zpevňuje. Jo, takže doporučuji protahovací cviky střídat s posilováním. Ono to příznivě ovlivní i tu mysl. Mm-hmm. Jo, takže začíná vlastně nový astrologický vlastně rok a je dobrý se právě zaměřit na ty svoje osobní cíle a touhy, takhle bych to shrnul. No. Takže ještě k tomu březnu, tak ke konci března nastává úplně 28. 3. je úplně ve váhách, což je kozy na dynamiku moje osobní potřeby versus vztah. Jo, takže vlastně většinou dva dny před úplňkem jsou lidi citlivější a trošku jako nervóznější. Doporučuji konflikty řešit buď smírněji, anebo si počkat až po tom úplňku. Já třeba osobně úplňky víc jako raději prožívám jako osobně s měsícem, než s nějakýma jinýma lidma, protože lidi jsou takový jako podrážděnější. Ale co se týká tohohle úplňku, tak je téma já a moje potřeby versus partneři a ti druzí a jejich potřeby. A vlastně nastavit si správně hranice, tak abych se já cítil dobře ve svém sociálním prostředí a zaměřit se na tohleto. Jo? Jako dát rovnováhu do toho dávání a přijímání času a vůbec všeho vůči sobě i vůči tomu druhému. Jo? Takže to je 28.3.2021, je to den deště. Může to být silně duchovní den, ve kterém můžou být velmi silní sny, může dojít nějakým i jako vyléčení, zázrakům. U některých lidí se zase něco může i zbořit. Jo. Je to taková, jako, takový den, kdy vlastně ten Bůh jako zasáhne tak, jak má. Je to taková, jo, taková spravedlnost. Jo. Takže pokud se člověk snažil, tak zaže bude mít krásný sen, bude mít prostě najednou pocit, že všechno jako zapadá. U někoho to může být naopak větší hrůza. Jakože vlastně, když se nestaral o ty věci, co měl, tak najednou zjistí, že prostě má ještě víc práce. Dobře. Takže buď anebo, záleží vlastně, jako, jak si člověk předtím k tomu přistupoval. Roberte, moc ti děkujeme a těšíme se na duben. Ať se ti daří. Taky, ať se všem daří.